Během téměř 2 týdnů společně projdeme ta nejkrásnější místa regionu, poznáme slavná města, hrady, zámky, technické památky i jedinečnou jihočeskou krajinu. Jihočeský kraj leží na jihu České republiky a je známý svou krásnou přírodou, historickými městy a klidnou atmosférou. Naše cesta začíná odjezdem z Prahy a příjezdem do Borovan, kde se společně ubytujeme. Náš druhý den patří Českým Budějovicím. Navštívíme pivovar Budějovický Budvar společně s degustací, stoupáme na Černou věž a projdeme se historickým centrem. Odpoledne zamíříme ke zřícenině hradu Dívčí Kámen a den zakončíme návštěvou vesnice Holašovice, zapsané na seznamu UNESCO. Třetí den zahájíme naučnou stezkou kolem rybníka Svět. V Třeboni nás čeká i švancerberská hrobka, sladkou tečkou dne je návštěva čokolaterie. Švancerberská hrobka patří k nejvýznamnějším novogotickým památkám v jižních Čechách. Toto monumentální místo posledního odpočinku významného šlechtického rodu zaujme nejen svou architekturou, ale i symbolikou, která se prolíná svým interiérem. Jedním z vrcholů zájezdu je Český Krumlov. Historické centrum Českého Krumlova je jedinečným příkladem zachovalého středověkého města. Úzké uličky, renesanční a barokní domy i dominantní krumlovský zámek vytváří nezaměnitelnou atmosféru, díky které je město zapsáno na seznam světového dědictví UNESCO. 5. den a zároveň první fakultativní výlet. Na Lipně zažijeme moderní zábavu i relax, stezku korunami stromů, bike park, lanovku i aquapark. 6. den našeho zájezdu zahájíme návštěvou zámku Kratochvíle, jednoho z nejvýznamnějších renesančních zámků v jižních Čechách. Tato výjimečná památka byla vybudována jako letní sídlo rodu Rožmberků a sloužila především k odpočinku a zábavě. Následující den navštívíme pohádkový zámek Hluboká nad Vltavou. Zámek Hluboká nad Vltavou je považován za jeden z nejkrásnějších zámků v České republice. Jeho romantická architektura, inspirovaná anglickou gotikou, působí jako z pohádky. Bohatě zdobené interiéry, reprezentační sály a rozsáhlý zámecký park připomínají slavnou historii rodu Schwanzenbergů a činí z Hluboké jedno z nejnavštěvovanějších míst jižních Čech. 8. den. Den plný historie i přírodních scenérií. Nejdříve se podíváme na hrad Rožmberk, který byl založený ve 13. století rodem Rožmberků. Poté se přesuneme na Čertovu stěnu, ze které půjdeme pěší trasou do Vyššího Brodu a poté na Kraví horu. 9. den začne návštěvou safari parku v Borovanech a celý den uzavřeme prohlídkou historického centra Jindřichova Hradce. 10. den, druhý a zároveň poslední fakultativní výlet. 10. den nás zavede do vyšších poloh jižních Čech. V Českém Krumlově pak objevíme méně tradiční muzea a netradiční zákoutí města. 11. den se ponese ve znamení historie a podzemí. V táboře se seznámíme s husitskou minulostí města a vystoupáme na vyhlídkovou věž Kotnov. Závěrem nás čeká návštěva Chínovské jeskyně. 12. den a také poslední. Poslední den se po snídani vracíme zpět do Prahy. A proč si vybrat tento zájezd? Tento zájezd nabízí jedinečnou kombinaci poznání, zábavy, přírody i odpočinku. Během 12 dnů propojuje slavné památky i moderní atrakce. Je ideální volbou pro každého, kdo chce jižní Čechy opravdu poznat, nejen projet, ale zažít.